Sobotní dopoledne věnovali rybáři brigádě s cílem vyčistit Zákulanský potok. Koryto Zákulanského potoka čistí rybáři nejméně dvakrát do roka. I přesto v něm znovu nacházejí hromady odpadků z domácností. To je asi na této špinavé práci to nejhorší. Vědět, že se i dnes najdou chudší duchem i rozumem, kteří dokáží hodit odpad do vody. Práce provádějí rybáři ve spolupráci se sborem dobrovolných hasičů Kralupy. Hasiči s pomocí své techniky likvidují naplaveniny v potoce, které by jinak bránily plynulému průtoku. Některé usazeniny se jim tak podaří spláchnout, to, co nevezme voda, musí rybáři vyndat ven na břeh a naložit do kontejneru. Čisté splavné koryto Zákulanského potoka je základním protipovodňovým opatřením v našem městě. Jistě si všichni pamatujeme, co voda dokáže, když se vyleje ze břehů. Součástí brigády je i údržba zeleně na strmém břehu potoka, jednak aby větve nepadaly do potoka a také kvůli estetickému dojmu. Zrovna tak je zapotřebí udržovat opěrnou zeď bez náletových rostlin, jejichž kořeny by narušovaly zdivo. Potok je tedy znovu čistý, mějme přitom na paměti, že to stálo hodně úsilí a námahy. Pokusme se přispět k udržení čistoty potoka, každý podle svých možností.